Kozlovský, ty pitomče, já to poslouchám. Tak chlapi, už dost. Jakoby nestačilo, že musíme tvrdnout v téhle díře. Ještě tu musíme tvrdnout s vámi dvěma. A teď sklapněte, ať se taky něčemu přiučíte. Delegáti rokovali o riziku inflace, nedokázali se ale dohodnout na celosvětovém protidrogovém programu. Americký prezident Ronald Reagan popsal rozhovory jako důležitý krok kupředu. Na závěr aktuální zpráva Sovětského svazu. No tak klid, chlapci. Michail Gorbačov, nový generální tajemník komunistické strany, byl postaven před první zkoušku svých schopností, když krize v jeho vlasti narostla. Politbyro je rozděleno a na Gorbačovovy plány na politické a ekonomické reformy, označované souhrnně jako perestrojka, nemá jednotný názor. Šéf KGB Nikolaj Stronský s několika vyššími vojenskými veliteli jednání opustil a míří na svoji daču na Krym. Oficiální zdroje Kremlu jakýkoliv rozkol pochopitelně popírají. A máme tu sport. Československo zvítězilo na světovém hokejovém šampionátu. Češi by neporazili ani tým školaček. Debile! Drž hubu, Fouli. Ach jo, už mě to tu štve, sakra. Armstrongu, jestli tu neskončíme do týdne, začnu uvažovat o tom, že domů dopadá. Čajový dýchánek! Jestli se nepletu, tak už jste 10 minut měli být na nástupu. Tak zvedněte ty zadky, než vás nakopu tak, že poletíte až do New Jersey. Fouli, dejte ta ramena dozadu. Stůjte rovně, Kozlovsky. Vy jste mi teda dárečky. Kdybych byl Rus, stačil by mi jeden pohled na tuhle bandu srágor a smál bych se, až bych pukrul. Chlapi, příští týden možná poletíte domů. Ale kdybych vás poslal zpátky tak, jak jste, mohl by si strýček sám myslet, že jste tady byli na prázdninovém táboře. Takže než vás naložím zpátky, hodlám vás dát do pořádku. Armstrongu, jestli tady někdo potřebuje srovnat Armstrongu, jste to vy. Už jsem viděl zápasníky s sumo s lepší postavou, než máte vy. Vidíte tamhle ten náklaďák vojáku? Vidíte ho? Tak sprintem k němu!